Řekni, jaký je krásný svět kolem nás. Pojďte si s námi hrát, spolu se radovat. Řekni, jaký Bambulín je a Berunka. Život na louce. S drakem se poperem, na loďce poplujem. Řekni, jaké je přátelství těchto dvou. Koblíšky. Jednou na podzim upekla Beruška Berunka povidlové koblíšky a pozvala na oběd přátele. Dorazil Bambulín, Baltazar, Pendelín a Babočka. Společně prostřeli stůl a usadili se. Beruška dala každému na talíř 3 koblíšky. Bambulín, Berunka i Babočka měli brzo plná bříška. Mňam, povidlové koblíšky ty zbožňuju, klidně bych jich snědl 5 naraz, řekl sršený Baltazar. 5 říkáš? Já bych jich snědl 7, vyhrknul Vendelín. 7? Dobrá, tak já 8. A já 10, tvrdil směle Roháček. Tak dobře, pojďme se vsadit, ukončil hádku Baltazar. Schválně, kdo z nás jich dokáže sníst víc? Berunce se to celé nezdálo. Zkoušela kluky odradit, ale ti byli neoblomní. Tohle špatně skončí, varovala je Beruška, ale Baltazar s Vendelínem ji neposlouchali. Už jsme snědli 3 koblíšky, teď si dáme 4. Rozhodl Vendelín a naložil jim oběma na talíř po jednom koblíšku. Když oba dojedli, vzali si 5. koblížek a snědli i ten. Po 5. snědli 6. Po 6. spořádali 7. koblížek. Po 7. koblížku snědli 8. koblížek a také 9. A teď sníme 10. Ještě můžeš? Zeptal se Baltazar. Že láháš, snědl bych klidně 2x tolik, mávl Vendelín přezíravě rukou. Snědli už velkou spoustu koblíšků, když najednou oba strašlivě rozbolelo břicho. Bolesti byly čím dál tím větší. Zaběhnu pro sovýho doktora, řekla motýlice Babočka. Sový doktor je vyšetřil a rozlobeně je poučil. No toto, kdo to kdy viděl? Jak by vás pak nebolela bříška? Každý spořádal 15 koblih. No vida, ke všemu to dopadlo nerozhodně. Tak 3 dny budete držet dietu. Nesmíte nic jiného než vařené brambory. Ale zítra přijede do lesa prodavač trdelníků, ozval se nešťastný Vendelín. To je mi líto, ale tentokrát si trdelník musíte odpustit. Za 3 dny přijďte na kontrolu a já vás znovu vyšetřím, řekl sový doktor přísně a byl ten tam. Druhý den skutečně dorazil na louku pan Ploštice s vonavými trdelníky. Lesní obyvatelé se šťastně ládovali a vybírali si ze spousty druhů. Já si dám z kořicový, řekla Berunka. Já kokosový, hlásil Bambulí. Prosím mě jeden s cukrem, volala Babočka. Byli tam ale i další, s ořechy, s mákem i s kakaem. Baltazar s Vendelínem sklesle pozorovali tu veselici, ale dodrželi slovo, které dali sovýmu doktorovi. Po 3 dnech zašli Roháček se sršněm za panem doktorem. Tak ukažte, bručel lékař a důkladně je vyšetřil. Všechno je v pořádku, už jste zdraví. Vidím, že jste dodrželi, co jste slíbili. To tedy ano, protáhl Vendelín zklamaně. Přitom jsem měl na ten trdelník takovou chuť. Vendelín s Baltazarem se rozloučili se sovým doktorem a vyrazili k domovu, když na ně najednou doktor Sova zavolal. Počkejte ještě, něco bych tu měl. Dal jsem vám 2 trdelníky stranou. Tady jsou. Na tohle, pane doktore, vy jste byl taky v lese? Samozřejmě. Koupil jsem sladkosti svým mláďátkům a tyhle 2 jsem schoval pro vás. Když jste tak hezky dodrželi slib, zasloužíte si taky pochutnat si. Děkujeme, řekli Baltazar s Vendelínem šťastně a objali sovýho doktora.